ještě ještě. My jsme se s Jirkou potkali před 8 lety ve škole v ateliéru malby a od té doby vlastně se věnujeme kresbě. Tohle je první z cyklu, který děláme, jmenuje se Oxymoron. Jeden začne, druhý pokračuje, je to takový ping-pong, dopředu si neřekneme, co to bude, ale zároveň si to prohazujeme a vzniká vlastně dopředu nejasná věc. Z těch kreseb, které takhle vzniknou, ale pak dál vycházíme třeba při instalacích výstav. Já vlastně o to, aby ta kresba, z které vycházíme, se posouvala a měnila své hranice, což uvidíte v pozdějších obrázcích, třeba do performancí, případně videoinstalací nebo videí. Tady to je cyklus skoro, myslím, úplně je to neuzavřený cyklus různý práce s kresbou, tady jsme využili strom a vlastně jednoduchou přesmičkou, že jsme ty dušky nalepili na větve, takže ve větru začaly kreslit. Bylo příjemné, že vlastně trošku nakreslili ten svět okolo sebe. Tohle je další věc z toho cyklu, skoro nic není úplně, kde vlastně se dobrovolně vzdáváme ty absolutní kontroly nad tou věcí. Zajímá nás vlastně nějaká náhoda, rukopis, nabourávání toho rukopisu. Je to slyšet? Mluvím o tom? Já bych to říkal na Jirkovi. Provazochodec, který balancoval vlastně na tom laně, na konci té balansky měl štětce a vlastně jak se snažil vyrovnávat tu rovnováhu, tak zároveň vlastně vznikala kresba. Vlastně takový jako zvláštní záznam toho tý samotné akce jeho. Další z principů vlastně jak kreslit, byli jsme pozváni na jako společnou výstavu z Ústí, ateliéru Jirky Černického. A kresba vznikla tak, že jsme procházeli galerii, jako by jsme normální diváci procházeli a co nás zajímalo, tak u toho samozřejmě vznikla víc kreseb. Princip byl takový, že na spodku boty jsme si přidělali tuhu. Tohle je jiný typ kresby, ta je velká asi 4x3 metry a vznikala asi 3/4 roku. Je to vlastně úplně jiná práce, kde hraje roli ten čas, kdy vlastně tu tuškou, kterou to vzniká, se ta velká plocha samozřejmě dá vybarvit velice pomalu. Každopádně pak při těch instalacích nás zajímá i ty možnosti té architektury v té dané galerii. Tady jsme to vlastně vyřešili tak, že tu velkou kresbu člověk viděl jenom když vlez vlastně za ten panel a udělali jsme ještě kopii před to. Takže člověk s odstupem viděl vlastně jenom tu malou kopii a naopak zblízka si mohl prohlídnout tu velkou, kterou neviděl z odstupu. Tohle byla výstava, která se jmenuje Diplopie, nebo instalace. A Diplopie je vlastně oční vaha, jestli tady nějaký oční lékař, tak snad proměne ten můj výklad, ale tak jak jsme se o tom dočetli, tak je to vlastně, že povolí nějaký svaly u té oční bulvy a v jeden okamžik vidíte tu věc ze dvou různých perspektiv. A to nám přišlo vlastně jako typický pro tu spolupráci dvou lidí, takže tady jsme rozdělili vlastně celý ten prostor horizontálně a člověk s ostatníma sdílel ten spodní prostor a nahoru les po těch žebříčkách a tam viděl vlastně takový mechanismus, kde byly vystaveny kresby, procházely tam vlastně takový, tam byly video, které bylo zase rozdělené vertikálně, kde já jsem přišel ke zdi, k takové desce a vlastně jedna akce byla snímána dvěma kamerama v jeden čas, takže tam ta celá výstava byla rozdělená do takových, jako všechno šlo vidět dvěma různýma způsoby. Cena Jiřího Chaloupeckého, byli jsme požádáni, bychom si nějak představili. Nechtěli jsme dlouze hovořit o své práci, tak jsme využili toho, že tam děláme dvě performance. Jedna z nich spočívala tak, že jsme přijeli před to místo, kde se měla konat ten celý jako proces. A my jsme tam přijeli dodávce a vypustili jsme 231 černých balonků. A pod tím byly pověseny fixy otevřené, takže jeden z motivů bylo, že to dělalo asi po Praze body. Kde je to klasové? Tak ten efekt byl dvojí na nebi a pak samozřejmě, když to padlo, tak to tam udělalo tečku. To mělo by. Tohle je knížka, kterou jsme udělali. Tam jsme se tak jako tady ve zkratce se snažíme popsat ty věci v určitých heslech, s kterýma pracujeme, ať už to spolupráce, rukopis, náhoda, hra, kresba, tak vznikla taková knížka, která je rozdělána do těch kapitol a ty naše věci vlastně to doilustrovaly. Bude na baru na hlédnutí. Vyměníme ji za dva panáky. Jenom tak.
Výstava Epicentrum v Blansku. Rozhodli jsme se, že tam budeme pracovat s tím prostorem trošku drze, takže jsme tu úvodní ten vstup uzavřeli pro diváka tak, že procházel blikající, nebo zúžili jsme stroboskopu nepříjemně blikajícího prostoru, který se zužoval. Divák posléze vylezl do většího prostoru, tady už to vidíme, kde byly na sokoliv kameny, do kterých jsme vyvrtali oči, takže divák se stal takovým centrem toho dění. Mělo to trošku takový muzeální nádech, trošku zastavený v čase, ještě pracujícím kamenem. A tím, že jsme do toho vyvrtali ty oči, jsme to považovali za sochařskou práci. Tady vlastně ještě ta výstava pokračovala v druhé části, kde byly velké kresby těch kamenů a vlastně takových zmrazených grimas lidí. A před vernisáží jsme tam ještě vybouchli barvu, která vlastně ohodila jak ty kresby, tak ty zdi a vlastně ten pocit toho epicentra nebo toho, co je potom, bylo ještě větší. Tohle je vlastně poslední z takových projektů, který tady chcem ukázat, to je vlastně 10x zvětšená funkční tužka. Jmenuje se to kopie skutečnosti, ale vlastně tady jsme pracovali, nebo je to taková otevřená věc, kterou se dá pracovat různě, jako s objektem i v rámci takových akcí, tady jsme vlastně si nechali udělat ještě 10x větší papír a tohle byl vlastně workshop, který jsme absolvovali ještě zase se studentama. My jsme chtěli, aby zase ta spolupráce fungovala i na tý lavici, vlastně ta stabilita jiná a tak dále. Zároveň se to často blíží k tomu, co jste viděli na začátku, my tam často